příjemné chvíle u monitorů a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem, velmi milým hostem, je paní magistra Podhorná. Dobrý den. Paní magistra Podhorná je naděje, respektive je majitelkou firmy Naděje a jejím dobrým duchem. A myslím, že všem divákům, kteří znají, ví, tak ví, že dneska to bude o bylinkách, o léčení, uzdravování, prevenci, imunitě. Je to tak? Je to přesně tak. Víme, že teď je doba po-covidová, respektive covidová, hodně lidí mají zdravotní problémy. Máte pro ně něco nachystaného? Samozřejmě. No, já denně odpovídám na strašnou spoustu mailů a tam vidím, co ti lidé mají za problémy. Mají problémy s nervovou soustavou, mají problémy s dýchací, mají problémy s velkou únavou a i pohybové. A ono vlastně to všechno prakticky mohl ten covid prostě vytvořit v tom těle díky právě velké oslabení imunity a celkovému prostě oslabení organismu. Takže ono na každou tu oblast jsou ty bylinky prostě jiné. Samozřejmě první je zase tu imunitu dostat nazpátek a tam jsou vynikající bylinky, jako například je echinacea známá, ale jsou tam hlavně gemoterapeutika, pupeny. A ono ty pupeny, to vlastně ta gemoterapie je to nejlepší, co v té přírodě je, protože je to z těch zárodečných částí. A v těch zárodečných částech je toho nejvíc těch látek a jsou to i látky regenerační. No a tu regeneraci dnes potřebujeme každý. Takže na tu imunitu právě tady z té gemoterapie je vynikající z pupenu černého rybízu, z lesního bezuhroznatého, ořešáku královského. My například u toho černého rybízu, který navíc je prostředkem na alergie, ekzémy a podobně, tak my máme asi kolem 1000 keřů a ještě jsme museli další 250 přisadit, protože je to prostředek, který je mohutně využívaný na veškeré druhy alergie, na zvýšení imunity a tak dál. Takže to byl proud informací, lidi se určitě nestačili zapsat, ale aby neuniklo, čili vy máte vlastní produkci, vy si pěstujete bylinky sama. Ano, pěstujeme si je sami, ale my máme takovou prostě zahradu pro pupeny, která je takovým světovým unikátem. Na ploše 2 hektarů jsou tam stromy v keřovité podobě, asi z 45 druhů a i z takových těch polokeřů. A prakticky z toho bereme brzy z jara pupeny. Takže vyvarovali jsme se toho, aby nám někdo řekl, že jsme to třeba měli postříkané, nebo že ničíme přírodu. Že prostě opravdu máme teda to svoje, protože ty pupeny prostě toho si ceníme nejvíc. Já jsem to začala jako první v republice vyrábět a máme s tím obrovské výsledky. Čili oni ty pupeny vlastně to jsou takové, jak kdyby kmenové buňky u člověka, že? Ano, jako kmenové buňky a jsou to zárodečné části rostlin, čili to nemusí být pupeny, jenom třeba i koncové části u rozmarínu, u jalovce. A nebo jsou i vlásečnicové kořínky, které také se zpracovávají, čili zárodečné části jako rostlin, které mají obrovské působení a do budoucna se předpokládá, že budou léčit i chorobu neléčitelné. Lékař léčí, příroda uzdravuje, že jo? Ano, přesně tak. No. Jsou jednotlivé bylinky, úžasné, já sám používám, ale jsou kůry. Jo, jaký je rozdíl mezi kůrou a třeba koupit si jenom jednu lahvičku něčeho? Když jsem začala jsem víceméně dělat ty pupeny, tu gemoterapii, asi prostě z toho důvodu. Zjistila jsem u člověka, který měl boreliozu, prostě jsem hledala něco, co by mohlo při té borelioze pomoct. Přišla jsem na pupeny topolu, které jsem zpracovala, bylo to u člověka, který byl 3/4 roku na neschopence, neměl zájem o práci, měl těžké problémy, jezdil do Olomouce na kliniku a podobně. No a ty pupeny topolu, prostě zpracované do té tinktury, mu hodně pomohly, ale zůstaly problémy. Zůstaly problémy nervové, zůstaly problémy únavy, pohybového aparátu. Já jsem si říkala, kdyby v té přírodě bylo něco takového, obrovsky regeneračního, a měla jsem to velké štěstí, že jsem v herbářích Janča Zentrich přišla na kapitolku, bylo to jen 5 stran, gemoterapie, medicína pupenů.
No a když jsem tu první stranu přečetla a viděla jsem, že to vlastně, co jsem celý život učila děti, že do toho pupenu klíčku semene ta rostlina dá to nejcennější, ale bylo tam napsané, jestli zpracujeme správným způsobem tyto prostředky, dostaneme léčivo, tak on je to potravinový doplněk, že? Ale hlavně, že pomáhá a že léčí, který stimuluje centrální nervovou soustavu, zvyšuje imunitu. Potom také, že určitě je zaměřen každý ten přípravek na nějaké ty choroby, čili léčí určité problémy a omlazuje organismus. No a to si myslím, že to je velice důležité, proto také tyto prostředky se tak šíří. Takže jsem přišla na to teda a jako první v republice jsem to začala vyrábět. Ono, když děláte něco jako první, nemáte konkurenci, ale prostě bylo to ohromné prostě vypětí, než jsem to dostala mezi lidi a měla jsem to štěstí, že se mě to podařilo. Asi to bylo požehnané, že? Asi to bylo požehnané, ano. Ale mě by zajímalo právě u těch kůr, že máte třeba nejdřív tuhle lahvičku a tuhle lahvičku, až doberete, tak tuhle lahvičku. Ano, já jsem to právě u toho se zastavila. To bylo právě u té boreliózy, že jsem hledala něco prostě na doléčení. Tam byl ten topol, ten prakticky pomůže vyčistit do těch borelií, anebo pomoct tělu při boreliích. Potom je vždycky čistící prostředek, který může být buď to jasan, bříza, buk, to je jedno, který prostě připraví půdu těm gemoterapeutikům, vyčistí organismus, nebo aspoň částečně. No a pak takovým prostředkem dalším třeba v té kůře byl jalovec. Každý člověk, který má boreliózu, neviděla jsem někoho, kdo by nebyl unavený. Takže ten jalovec nám prakticky regeneruje játra. No a poslední byla taková směska na pohybový aparát. Černý rybí z borovice, vinná réba v jedné lahvičce. Takže to je první kůra, která byla sestavena a byla na doléčení boreliózy. No ale máme třeba určité zdravotní problémy, které zase musíme komplexně řešit. Musíme napřed prostě tak nějak naběhnout na ten kořen toho problému, ale zase prostě i na ty tkáně, co jsou tam, na regeneraci těch tkání, na nervový systém a tak dál. Proto jsou ty kůry prostě na určité ty problémy složené. Jsou kůry třeba na regeneraci jater, ale například taky na alergie, na slinivku, na regeneraci slinivky, na imunitu, prostě na různé druhy. Ale vždycky tam je komplexní řešení, že to nejenom jedna lahvička, ale celkově ten problém se řeší. Já jsem mému kamarádovi, který měl boreliozu, tak jsem mu koupil tři lahvičky právě toho černého topolu. A pomohlo mu to. Ano. A ještě teda mezi náma, ještě mi poděkovala i jeho manželka. Jo, tak děkuju. Že to mělo pozitivní dopad na jejich manželský život. Jo, takže to je dobře. Černý topol. Černý topol, no. A máte nějakou speciální covid kůru? Dívejte, ono, lidé, když píší, tak mají různé ty problémy. Takže ono se sestavují podle těch problémů, co mají, tak právě takové ty kůry. Ale každopádně každý člověk má určitým způsobem dýchací problémy postižené. Čili žampion. Žampion je antibiotikum na dýchací cesty. Potom třeba divizna a líska. Líska ta je konkrétně na plíce, ale zároveň i na játra. Teď dále prostě nervový systém. Nervový systém prostě nám třeba řeší třezálka. Třezálka je vynikající bylinka tohoto pásma. Musí se dávat pozor, aby ten člověk nebral antidepresiva. Ale vždycky je potřeba regenerovat nervové vlákno, protože nervové vlákno prostě jakmile není v pořádku, tak ten nervový systém nemůže pracovat. No a javor babika zlepšuje vedení vzduchu nervem. No ale každý ten člověk nebo část jejich takových i nervních, takových prostě neklidných. A pak je tam například lípa nebo bakopa, které tady tohle to sklidní. Takže to je ten nervový systém. Ale pak je potřeba zaměřit na játra, protože zase přetrvává únava. A zase já to vidím v těch mailech, prostě, že ti lidé tu únavu mají vždycky. No a pak také se projeví určité zdravotní problémy, které už byly tak trošku poléčené, ale ta imunita, jak se snížila, tak prostě znovu se objevily, takže se musí přímo konkrétně zaměřit na ně. Tyhle věci vám chodí zhora, nebo máte nastudované, nebo konzultujete?
Ono, já mám denně spoustu mailů. Já jsem mývala ročně až 80 přednášek. Měla jsem i prostě třeba i televizní, v televizních pořadech, ale například i na vysokých školách. A ono, já se o těch lidí dozvídám, dovídám se z těch mailů, jaké mají problémy. Ale když to sestavím, jak jim to pomohlo. A ono, když to děláte toho tolik, tak prostě jak kdyby v tom podvědomí prostě vám to zůstalo, takže mě nedělá problém z toho podvědomí to vyjmout. Kromě teda bylinek, které jde koupit pomalu v každém větším městě, že jo, jsou prodejny, tak máte taky teď regenerační centrum, že? Ono, víte, já když jsem to začala prostě dělat, tak já jsem to začala naprosto bez prostředků, v důchodě a tak dál. A teď, když jsem viděla, že prostě to už trochu vydělává, tak jsem jednak budovala především prostě to zázemí pro tu výrobu. A když prostě ty peníze přicházely, tak jsem si říkala, oni mě byly dány, abych je zas pro ty lidi využila. A ono, ti lidé třeba pomocí bylinek si, dejme tomu, řeší třeba pohybové problémy, cévní problémy a teď ještě něco, co by prostě jim to tak nějak dořešilo, co by jim to prostě doléčilo. A to mě napadlo prostě, jak byly ty peníze, pomalu jsme i kupovali různé druhy přístrojů a hlavně na takové ty nejtěžší teda jako problémy a hlavně tedy i diagnostiku. Protože tou diagnostikou můžete zjistit jednak, jaké problémy člověk má a jednak také můžete, která lahvička, my máme testery, která lahvička třeba z pěti druhů na játra jim nejlépe zabírá. Takže ono už i tou diagnostikou se dá pomoct tomu, aby ta kůra byla co nejlepší. Takže proto teda se mně to podařilo, to regenerační centrum, mám z toho velikou radost a máme to jako zdravotnické zařízení, což jako jsem velice ráda. A mohla byste uvést některé ty přístroje třeba? No, tak... Nebo jejich účel? No, účel především na ten pohybový aparát, to je například DENAS přístroj, který mikrocirkulací obnovuje, jednak mikrocirkulací a nervový systém, například na zádech, páteři a podobně. Potom SeraGem, ten prakticky zlepšuje jednak postavení páteře, ale i svaly kolem té páteře, čili prakticky se tomu člověku velice uleví. Ale pak jsou to na různé cévní prostě problémy, na obnovu mikrocirkulace, to máme takový přístroj, který nám prakticky zabezpečí, že se jednak tou mikrocirkulací pomůže na vnitřní orgány, ale například na kožní problémy, na klouby, záda, prostě všechno to potřebuje obnovu té mikrocirkulace. No a pak jsou další přístroje, které například inhalátor, že na inhalaci Biotron, zase na problémy, zase prokrvení těch určitých partí, které jsou bolestivé. Takže máme tam asi 16 druhů přístrojů a ještě poslední, co doděláváme, tak je tam výřivka s ozonem. A právě ten ozon sám o sobě je léčivý, no a tou výřivkou to tělo se trošku regeneruje, takže prostě opravdu jako si myslím do budoucna, že to bude moc lidem pomáhat. Už se potom ptají, ale my musíme ještě dokončit nějaké ty úpravy, abychom mohli začít. Jasné, že když jste tak zavalená prací, tak muselo dojít k tomu, že jste udělala nějaká DVDčka, že jo? Ano. No ono, když jsem mívala právě ty semináře, to jsem tam měla z celé republiky, tak třeba 35 lidí, ale tam byly lékařky, léčitelé a podobně, tak prvně jsem vydala knihu Bylinné léči. Já vždycky říkám, je to taková kuchařka, kde ti lidé si najdou informace o bylinách, ale také o kůrách. A pak jsou tam například i taková tabulka, kde vidíme, že například na určitý zdravotní problém můžeme použít některá ta gemoterapeutika, máme tam například herpes, kašel a podobně, je to podle abecedy, ale které můžeme tam zařadit bylinky, tinkturky, ale která i gemoterapeutika. Tak ten člověk s tím sám může pracovat a také prostě ty kůry, jak jsou složené. No a když jsem měla ten seminář, tak prostě jako ty účastnice měly takový
požadavek, říkali, ale víte co, oni ti lidé nejradši, aby všechno viděli, jak to vypadá, jak například ty byliny vypadají, jak se to vyrábí a tak dál. A tak, jak si budou o tom víc přesvědčeni, tak jsme vydali to první DVDčko Léčivá síla bylin, kde máme jednak i tu zahradu, jednak jednotlivé ty byliny, jednak celou výrobu tam máme zařazenou. A vůbec proč jsem to začala dělat, i to prostředí a tak dál. Že? Ale ono zase ještě byl další požadavek, jak například, když ten člověk má třeba nějaký zdravotní problém, jako například pohybový aparát, které ty tinkturky může použít. Že? A to zase se mně podařilo, když sestavujeme kůry, protože každý člověk prostě má ty problémy jiné a tam je třeba u těch, já nevím, problémů pohybového aparátu, proč je to, ukážu lahvičky, co nám může na ten kořen problému, ale co další ještě bylinky, které tomu mohou pomoci a které mastí oleje a podobně, takže je tam asi 26 těch kůr, prostě, které jsou takové nejběžnější a které prostě ten člověk si může sestavovat sám, protože každý se nejlíp zná. No a loni, než přišla ta doba covidová, tak prostě bylo spousta lidí přihlášených na seminář. A víte, jako když měla takové vnuknutí, tak jsem si říkala, já sestavím prostě ten seminář, jako ti lidé, kdyby tam byli, tak jsem právě jako vytvořila to DVD, které je poměrně delší, prostě když bylinky léčí seminář. A potom se mi to velice vyplatilo, jednak, že ti lidé, prostě, kteří na ten seminář chtěli. Ale například mám celkem i dost jako přednášek na vysokých školách, farmaceutické v Hradci, přírodovědecké v Olomouci a podobně. A teď ti profesoři prostě potřebovali nějak těm dětem to dát, já jsem tam nesměla. Takže tady toho prostě využívají, kde opravdu jsou ty byliny ukázané, je povídání o nich a takové všechno, co kolem toho je. Takže jsem velice ráda prostě, že to mám a že s tím mohou lidé pracovat a dozvídat se prostě, na co ty byliny jsou, protože kdyby to nevěděli, tak to nemůžou používat. Já bych rád zdůraznil, že žijeme v takové uspěchané době a bylinky chtějí trpělivost, chtějí určitou pokoru. A oni působí jemně, ale musí ano. Dlouhodobě. Ano. To není jako, že si někdo lupne ibalgin a má vystarané. Tady opravdu musí pravidelně brát, ano. Trpělivě. A pak ty bylinky působí, ano. Že jo? Já právě těmi kůrami, možná jsem je i těmi přednáškami prostě naučila tady tohleto, jak říkáte, že opravdu ono to funguje, ono to působí, ale ti lidé prostě musí vydržet a musí si uvědomit, že jim to pomůže a že to jde na kořen toho problému. To neuklidní jenom tu bolest, ale zároveň prostě to pomůže tomu organismu dlouhodobě. A ono, pak oni ty bylinky mají účinky čistící, že? Oni dodávají stopové prvky, třeba malé množství, ale dodávají. No a třeba ta gemoterapeutika dodávají velké množství ty stopové prvky. Mají všechny, ale malé množství, že? Takže zase tomu organismu pomáhají. Takže ono to není zbytečné, prostě ty byliny jako používat. A konec konců v minulosti byly využívány jako jeden z mála prostředků, že? Které mohly člověku pomoci. A jsou místa na světě, kde se využívají prostě v léčbě. Já jsem znal vynikajícího léčitele Machalu z Pržna, u Vsetína. To jméno jsem znala, no. No, to byl, dělal zázraky, že jo. A on měl právě takový tým a říkal těm bylinkářkám, které sbírali ty byliny pro něho, ty běž tam ve 4 odpoledne na pasece, ty běž do lesa ráno. Je to tak s těma bylinama? Tak ono to může být, víte, ale to tady při tom množství, to by se nezvládlo, ale musí to být v určitém údobí, kdy jsou nejvíc prostě funkční, kdy jsou nejvíc. Ono, já jsem i spolupracoval, tyto problémy řešila s Pepou Zentrichem, s panem Váňou, inženýrem Jančou, takže ono prostě, já jsem měla kolem sebe spoustu těch lidí, kteří každý mě něco dal. A ono člověk prostě nikdy si nemůže myslet, že ví všechno, ale prostě s tou pokorou zase od toho druhého to vzít, protože zase to použije pro ty lidi. Takže si myslím, že je to důležité, taková ta spolupráce, když víme, že to děláme pro ty lidi. Určitě bude diváky zajímat nějaký zajímavý případ, který jste pomocí bylin
tomu člověkovi pomohla? Víte, já mám asi 5 takových šanonů, takových těch nejodezev prostě jako od těch lidí, na co jim to pomohlo. Ono těch odezev je strašná spousta, především teda na tu boreliozu, to opravdu i lékaři nám posílají jako lidi, prostě pacienty, jako kteří mají ty problémy. Potom hodně tedy i s těmi onkologickými problémy, ale tam prostě člověk je musí jako ubezpečit, že jim to může pomoci. Oni, že musí prostě chtít, že jim to může, ale prostě nikdy nemůže slibovat ten zázrak. Já vždycky říkám, ten zázrak ten člověk může v sobě. Ale teď si vzpomínám na jeden případ, byl to člověk někde z Jižní Moravy, který mě psal takový mail, že jeho tatínek měl leukemii, druhou leukemii. No a protože byl ve věku, kdy už chemoterapie se nedává, takže prostě jenom chodil jednou za týden nebo za 14 dní na dodání krve. No a nějak prostě se dozvěděl o nás, poslala jsem Topol a Tamarišek. Jo? No a on vám asi to bylo za 14 dní, mě napsal takový krásný mail, že prostě po tom týdnu už bylo vidět, že takové ty fleky těch žilek modrých ustupují, že je málo strašně unavený, že prostě takové ty problémy, které ta leukemie nese, takže úplně ustupují. A on řekl, že prostě to považuje za takový malý zázrak. Víte, tak člověk si vždycky na tohle to vzpomene, ale já opravdu těch mailů mám takové kvantum a teď mě přijede v úterý a ve středu jako Česká televize a mám tam za úkol vybrat takové ty nej. Takže si s tím musím dát práci, protože je jich tam takových asi 300 těch nej. Jo. Pokud se to stačilo. Nedávno tady byl na rozhovoru pan doktor Lebenhardt. Ten rozhovor teprve půjde ven. A on právě říkal, že některé ty starší nemoci se transformují a že třeba roztroušená skleróza se dneska transformuje v tu boreliozu. Takže myslíte, že by šlo použít třeba ten černý topol i na tu roztroušenou sklerózu? Dívejte se, já když ten člověk píše tím mailem, že je unavený, má bolesti pohybového aparátu a má i nějaké nervové problémy, vždycky do té kůry dám jednak ten topol, protože prostě vím, že už od celé řady lidí jsem viděla, že i lékaři nevěděli, jestli je to borelioza nebo roztroušená skleróza. A jedna lékařka, která pracuje dlouhodobě tady s těmi přípravky, tak tvrdí, že roztroušené skleróze předchází borelioza. Takže ono, když ten člověk píše, že takové problémy má a tím, že mu dám do té kůry ten topol, potom bylinky na regeneraci toho nervového aparátu, na sklidnění, na imunitu, tak prostě se může tak trošku předejít. A ono, víte, ty byliny mají jednu takovou obrovskou schopnost, že můžou předcházet té nemoci. Ono, až už ta nemoc je, tak už vždycky je to horší. To je jak jedno takové přísloví, zastavte zlo, pokud neexistuje. Jo. Jaké máte plány do budoucna? Protože vy jste pořád plná energie. No ono, víte, člověk musí být, aby to všechno teda dokončil, teď jak se otevře úplně teda to centrum, tak musím zabezpečit, aby to, co jsem vytvořila, tak šlo dál. Protože ono, prakticky jsme v oblasti, kde je málo pracovních příležitostí. Já navíc, co mám jako ty zaměstnance, většina z toho jsem učila a ono pro mě je to, víte, takového něco jako, jsou to děti, děti moje. Já rodina. Přesto mi 50 let, že? Ale takže musím prostě tak nějak vychovat. Mám 2 vnuky, jeden z nich, který prakticky studoval marketing, tak aby po této stránce jako byl přínosem pro tu firmu. A pak vnučka, ona studuje antropologii a ona ta antropologie, to je lidský organismus, ale je to skromná holka, šikovná, chytrá. Takže, ale víte, oni potřebují ty roky, aby jim z těch let, co jsem to dělala, to důležité dala. Jo? A ono je práce potřeba s tím, jenomže když máte denně udělat takových třeba 50 mailů, že přitom ještě nějaké organizační problémy jako ve firmě řeší, tak už je to hrozně náročné, takže, ale tohle to prostě přede mnou je. A pak bych chtěla vydat jednu knihu, kterou asi před 15 lety, to není ona, jsem jako vydala, je velice pěkném jako vydání, ale prostě je to zastaralé.
Takže by ji chtěla už těmi novými bylinami, novými prostě poznatky a tak dál vydat, tak ještě ty dvě věci by chtěla a hlavně prostě udržet to, aby to bylo pro ten kraj. Učila jsem tam 35 let a říkám, člověk si říká, pokud ti lidé nebudou mít práci, tak tady nebudou žít. A je tam krásný kraj, ekologický, takže toto by jim mělo přinést tu práci. No víte, lidi mnohdy mluví, ale vy mluvíte o bylinkách léčení a vy sama jste vlastně nejlepší reklamou na ty své produkty. Říkejte. Vypadáte mladě, zaříte, no, plná energie. Jo, no. Takže sama jste pochodující reklama. No. No víte co, musím dělat všechno pro to, abych těm lidem to mohla předat a žádný mě nebude věřit prostě, když se tam třeba u Hulka přijdu, že, anebo když prostě budu strašlivě moc unavená, dělám všechno pro to, abych mohla jako dělat a chtěla předávat lidem prostě ty svoje poznatky a tím jí pomáhat. Tak já vám děkuju nejen za to, že jste přišla na rozhovor, ale taky za to všechno, co děláte pro nás, pro lidi. Tak děkuju moc za pozvání.